Ostravské divadlo Mír se stalo místem setkání lidí, které spojuje jedno téma – dárcovství orgánům. Ojedinělou akci připravila Fakultní nemocnice Ostrava jako jediná v republice v rámci Evropského dne dárcovství orgánů a transplantací. V hledišti vedle sebe seděli lékaři, i ti, kteří žijí díky novému orgánu, ale i pozůstalí. Mám z toho husí kůži, opravdu divím se, kolik je tady lidí a je to příjemné, příjemný pocit, jo, že jako vlastně pomohl 4 lidem k daleko výraznějšímu a kulturnějšímu životu. Na slavnostní večer s koncertem Petra Bendeho a skupiny Lucie Revival přišli i ti, kteří naplnili pojem příbuzenská transplantace. Takové setkání by měly asi přispívat k tomu, aby se to dostalo do obecného podvědomí a aby ti lidé vlastně de facto se nebáli darovat, ať teda svým vlastním členům rodiny nebo úplně i cizím lidem, to už by bylo potom asi opravdu ten top vrchol. No a já si myslím, že jenom přínosná věc. S tréninkama jsem už samozřejmě začal a už se cítím daleko lépe než předtím a už tam cítím tu změnu. Jsem vděčný za to, že mi dal takovou šanci a děkuju. Příbuzenské transplantace jsou ale stále velkou vzácností. Určitě bych chtěl, aby se zvýšil počet příbuzenských transplantací v rámci dárcovského programu asi. Už nemáme více nabídnout různé techniky, ale v rámci laparoskopických výkonů určitě se pokusíme o nové techniky odběru ledvin u příbuzenských transplantací. Vždycky je ukazováno ten transplantační program jako ta šťastná stránka toho, kdy lékař operuje orgán do těla toho příjemce a stává se tím hrdinou. Ale my si musíme uvědomit, že ti hrdinové jsou právě ti dárci, bez kterých by ten transplantační program nemohl být. Člověk, jak pokračuje v tom životě to, co dělá, tak vzdává takový ten hold i tomu, že dostal tu druhou šanci. Takže já jsem ten případ, že se snažím ten život žít jakoby naplno a tak, abych tu druhou šanci využila dostatečně. Jsem rád, že naše transplantační centrum patří k nejúspěšnějším v rámci celé České republiky.